mia pani, Jan Grau. Dobrý večer, děkuji úctivě. Dobrý večer, děkuji. Děkuji pěkně. Dámy a pánové, víte, jak se rozvíjí technologický rozvoj. Vidíte všichni sami, jak to letí. Internet, technologie, IT, počítače, mobily, všechno letí. A to všechno skončí, když dorazíte ke státu. Když dojde na stát, já vám můžu říct, co se mně přihodilo. Já jsem se přestěhoval asi před 30 lety, dopustil jsem se takovýhle zvláštnosti. A někdo mě vysvětloval, že nemusím nic dělat, že ten stát si to všude, když si změním to bydliště, že on si to všude taky změní. To se tak úplně nepovedlo, já jsem to bral, že to bylo už dávno, no, takže ještě nebyly rozvité technologie. Ale když mám 30 let všude, jako u živnostenského listu, bydliště to před 30 lety, kde nebydlím, tak jsem si řekl, že si ho půjdu změnit teda, když bohužel stát není schopný si to změnit, protože já kamkoliv přijdu, tak chtějí, abych řekl ičo, dičo, rodný číslo, občanku, děti, manželky, všechno. Všude všechno nadiktuju, oni to všude dávají do komputera, pak to je asi do koše. Protože kamkoliv přijdu jindy, tak zase všecko znova pořád to vyplňu a někdy ještě pošlou ten formulář, kam se musíte trefovat ve Wordu nebo v PDFku do těch políček a tak dále. Tak jsem si řekl, nedá se nic dělat, musím tam jít. Tak jsem tam zavolal na ten svůj obecní úřad. Mě zaujala už ta paní, řekla, že můžu přijít v pondělí nebo ve středu, řekla jako všichni. Já jsem jí chtěl říct, i my knížata musíme chodit v pondělí a ve středu. Ale asi podle mýho krásného hlasu poznala, že jde o někoho výjimečného, tak mě zdůraznila, že jako všichni. Tak jsem přišel jako všichni v poledne, protože já jako všichni mám dost práce, protože všichni máme dost práce, tak jsem si řekl, oželím oběd, to mě nezabije, jeden můžu vynechat. A půjdu tam na 12. hodinu, přišel jsem tam, tam byla velmi milá paní, řekl jsem jí, že potřebuji změnit svoje bydliště. Ona řekla, že se podívá do systému, tak jsme 10 minut čekali, systém nabíhal, pak naběh, pak mě našla, všechno. Bylo to na moje gusto pomalu, nicméně povedlo se mě najít, to mě potěšilo. Změnili jsme tu adresu a když jsme byli u konce, tak říká, blbý je, že má teď pokladna zavřeno. A já říkám, proč? Ona říká, no, protože vy za to musíte zaplatit 100 korun za ten úkon a dokud to nezaplatíte, tak ten převod já nemůžu zrealizovat. Já říkám, a jak má pokladna zavřeno? A říká, no oni mají oběd. Od 12 do 1. Já říkám, já jsem si oběd jaksi oželel. To jsem nevěděl, že oni držejí oběd, protože bych si býval dal oběd, ale ona říká, přijdou v 1. Říkám, aha, a já to zaplatím a pak už to bude v pořádku. A říká, pak jenom mi dáte potvrzení, že jste to zaplatil a já vám to převedu. Já říkám, aha, a kde to je ta pokladna? A říká, tamhle, a ukázala na dveře asi 8 metrů vodní. Tam jsem čekal do 1 hodiny. Byli jsme tam 2. V 1 hodinu jsem to zaplatil, pak jsem těch 8 metrů přenesl to potvrzení. Ona řekla, vyřízeno. Přátelé, to je 100 let dozadu.